Takže ahojda, já vás vítám u tohoto nového videa a vlastně vítám u tohoto nového videa LPS Emču Perník, protože toto video je pro ní. Chtěla by tady k toho lva vlastně a potom by ještě chtěla tady k toho mravenečníka. No a jenom, že udělej prosím tě video, za které bys mě vyměnila, protože ty jsi o ně psala. A tady za toho lva nějakého pěknějšího, protože je tady s těma, tady k těma prostě chlupama a tady k toho nějakého staršího, protože není vzácný, nemá žádné chlupy a ani třpytky, ale je z limitky. Takže jenom to a vyjde nové video mojí nejlepší LPS. Takže se nezapomeňte dívat na další videa. Ahoj!